vás vítám u takového videa, nejsem tu sám, mám tu hosta. Zdar lidi. Johnny, ty vás zdar, pičo. Jak se máte lidičky? Já doufám, že dobře. A dneska si budeme takový jakoby povídat, že co jsme zažili dobrýho a špatného. Jo, takže začíná Johnny. Jako. No, zažil jsem těžký chvíle. Zažil jsem prostě těžký chvíle, když prostě jsem nebydlel tady, bydlel jsem někde jinde a bylo mi smutno za mým vlastnoručným městem Jirska. A co mě tady jako v životě baví? Hudba, že jo, hudba mě baví. A teď ty, támo, teď ty. Jožko, prestaň klamat do telky. Chovaj se. Takže já jsem zažil opravdu těžké chvíle a bylo mi někdy smutno, protože jsem taky jednou bydlel na Zelený, bylo mi smutno tady po Jirsku, kurva! Bez té kurvy. Takže tady mi bylo mi smutno po Jirsku. Honzo, hlavně po škole, hlavně po tady tomu týpkovi. Ano. Mně se chce zrát. Dobrý to ne. No, každopádně jsme zažili opravdu těžké chvíle. Těžké chvíle. Dobrý vole. No a každopádně chcem vám říct, že zítra jsou Vánoce a přejeme vám hezké Vánoce a šťastný nový rok. No. Štěstí do nového roka. A hlavně Happy New Year. Dobrý vole.